Fotbal Praha, podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Mám tady Martina Kouta, kapitána fotbalistu z Ličína. Ahoj, děkuji, že jsi přijal pozvání. Ahoj, čau. Podcast Fotbal Praha. Tak první otázka, samozřejmě, když to bude vysílat, tak už bude po zápase, ale v sobotu vás čeká šlágr s Vyšehradem, tak jak se chystáte, jak to dopadne. Tak těšíme se moc, protože vlastně první zápas ten nám nevyšel v Třebu Raticích. Tam to bylo, že myslím si, že ty body jsme tam měli získat, ale prostě ztratili jsme je tam, pak jsme hráli vlastně s Duklou doma. Kde jsme to očinil, dá se říct, aspoň výsledkově, a teď nás čeká na trávě vlastně první tým. Já jsem tam vlastně hrál, takže o tu motivaci víc. A těšíme se moc, no, těšíme se, že doufáme, že to zvládnem za tři body, mohlo by přijít hodně lidí a tyhle zápasy máme rádi. Už jsi zažil pana klímu na vyšší tehdy, takže to o to bude pikantnější? Přesně tak, přesně tak. My, se, my jsme jako v nějakém kontaktu vždycky po půl roce, nebo že si zavoláme takže bude, no, takže na něj se moc těším. <laughs> a teď jste v kontaktu posledních dnech před zápasem? Tak uh, takhle nejsme. My jakoby třeba na hřišti, ale po půl roce, když skončí třeba sezóna, tak, uh, tak jsme třeba, že si řekneme co a jak, nebo mě láká třeba vždycky na ten vyše hrát. Tak já si z něj vždycky dělám srandu, jako, hele, já tam půjdu, až schrneš tu umělku a dáš tam, <laughs> dáš tam trávu, protože jako na ty moje kolena tohle není. Ale to si samozřejmě děláme randou. spíš jakoby po zápase, že si řekneme, on je takový, že vidí nějak ten fotbal, a řekneme si třeba, takže tak. Mají tam nejlepšího střelce přeboru, hmm. Hermana, tak je to ten, na kterého se hlavně budete připravovat, nebo to bude někdo jiný? My takhle celkově jako se nepřipravujeme na nějaký jednotlivce nebo to, ale spíš jakoby na toho soupeře, že jako Vyšák, není to jenom o útočníkovi každopádně, když je nejlepší střelec, že jo, a celkově o tom týmu. Ale jakože jsem se nějak speciálně připravuje na toho nebo na toho to ne jakoby cel, celkově na ten Vyšehrad. Jsi zmínil první zápas třeba radicích, tam jste relativně smolně prohráli. Jaký ty jsi kapitán? Přijdeš do té šatny a jsi naštvaný, kopeš do věcí, seřeš někoho nebo naopak uklidňuješ spoluhráče? Vůbec ne, já takového typ nejsem. Já typ jako kapitána, že bych řval jakoby do davu nebo takhle, já spíš individuálně. Nebyl jsem nikdy takový, že bych křičel na spoluhráče. Samozřejmě, když je něco potřeba si říct, tak si to řekneme v kabině. My zkušenější, ale jako, že bych tam přišel a nebyly tam dveře, nebo chyběly by tam dveře po mně, to ne. Ale spíš takové, že si ty chyby nebo řekneme jakoby spolu individuálně. No. Co se teda dělo v kabině po zápase v Třebradicích? Spíš klamání, spíš jako jsme tomu nevěřili, protože ten první počas byl, přijde mi, že dobrý, že jsme dobře byli nachystaný, tam jsme měli jít jakoby do vedení, ale <laughs> nepřišlo to. Začali jsme nějak hrát, třeba se dali gól, nějak je to úplně nakoplo, a my jsme vůbec to nezachytili a najednou jsme si pomohli ze standardky tam vlastně na jedna jedna. Najednou se to zase otočilo, my jsme měli ten drive, že jsme to mohli zvládnout a oni si ke konci zase pomohli standardkou a úplně takový. Já jsem měl z nich pocit, jak my jsme vyrovnali, že pro ně, pro ty jako jakoby ten bod by byl úplně diamantový. Ale najednou oni se pomohli ke konci standardkou na 2.1 a od nás už to už potom byla taková křeč. No. Druhý zápas se hrali z Jižní město a prohrávali jste o počase 1 -0. Tak co tam jako padne, když přesně první kolo se nepovedlo, teď zase jako ztrácíte? Já bych řekl, že byl klid úplně, že jakoby jsme si jako řekli nějaké chyby, které musíme jako změnit, co musíme ně změnit, ale jako pokračovat víc a vylez trošku vejš, protože my jsme hráli jako na ně taky, že jsme moc čekali, mi přišlo, trošku jsme to vytáhli druhou půli, začali jsme to bláznit, lítat a nám hlavně pomohlo, že hned ve 46. jsme hmm. dali vlastně na jedna jedna. A tím jsme si pomohli hodně a potom už vlastně to bylo jako by o nás. Jestli dáme ty góly, pak nám pomohlo to, že vlastně tam byl faul a že se vykartoval jeden hráč. A to už potom bylo vlastně de facto jenom o nás, kolik to bude nebo jak to bude. Tak za pán aspoň, že takhle to dopadlo. V Futuku máte Ivana Mertu, to jméno se hodně skloňuje, samozřejmě už je taková legenda, ale už taky má svůj věk, tak je to pořád zná, když je na hřišti Ivan Merta a když není. Tak určitě. Hlavně, jako já si vážím toho, že tam vůbec jako ještě, je. já mu to říkám vždycky, protože jako Čím on si prošel jako zdravotní problémy Vezmě. a takhle, tak uh, samozřejmě to znát a hlavně si soupeři to jakoby cítí, že v tom je a vepředu se oni opřít, to, jako, to je radost. No. Takže když jsou standardky nebo takhle, tak v tom jsme silní, že já hlavně hledám jeho převážně no. a on se to vždycky umí jakoby najít a s tom nám strašně pomáhá. Teď jste na cestě možná i do top 3 nebo možná i za postupem, tak jak může tahle sezona dopadnout pro zličí? No, jak je to hodně nabitý, spíš bych řekl, jasně, je to kliše, ale spíš zápas od zápasu, protože tady nevíte, tady v tom krajském přeboru máme tým i nějaký zkušenější v tom, že třeba někam cestou, někam jedou a nejsme třeba i nikdy kompletní zranění, na to jsme dojeli vlastně minulou půl sezonu, že nám chybilo jako docela do Po postráce jsme hodně bodů, že jsme mohli být třeba vejš, ale nevím, no, jakoby postavení, já bych šel zápas od zápasu a viděl bych. Samozřejmě ty jsi kapitán, je tam i ta role toho trenéra, kdo třeba, když jako chybí, třeba vím, Lukáš Žák taky často nemůže chodit na tréninky takhle, mluvíš do toho taky, hele kluci, pojďte trénovat, pojď na zápas, pojď to zlovit, nechoď do té práce, zkus to jak zařídit. Že bych tak by do toho kecal, to ne, protože jakoby, oni ty kluci sami v sobě chtějí trénovat, ale ne, prostě ta práce nikdy, je to těžký, no, je to těžký v tom, že já to vím sám od sebe, že už mám rodinu, takže je to takový ten časový by v tom pres a člověk, já jsem radši, třeba když na tom tréninku máme tři v týdnu, a když ty kluci jsou jakoby dvakrát a dají si to na 100%, když to jsou tam na tři a jsou jako zlomený, no. takže spíše to takhle. Že když, ale že bych jako říkal, hele, žakej, nebo přijď víckrát na trénink, je to lepší, pomůže ti to, já si myslím, že jako <laughs> že mě úplně jako to nesedí, no, u těch kluků. Podcast Fotbal Praha já si pamatuju, když jsi byl s náma na Zličně, trénoval si tam, mm -hmm. ale nehrál si zápasy, když jsi byl v Rakousku. Mm -hmm. Tak jaký tohle bylo období pro tebe trénovat a Zličně? Možná jsi tam trošku chtěl hrát, ale měl jsi jiný angažma. Období to bylo, bylo to dobrý. Já hlavně musím zpětně jako poděkovat Zličinu, že mi to vůbec umožnilo tam trénovat. Samozřejmě oni si udělali nějakou zpětnou vazbu asi, že bych tam mohl jakoby později žrát. Ale já jsem hlavně potřeboval někde mít, kde budu trénovat. To bylo pro mě jakoby důležité, protože na, do Rakouska jsem jezdil buď to jeden, někdy jakoby na dva, na dva tréninky v týdnu a pořád jsem potřeboval do toho být prostě připravený, no. Takže to bylo pro mě jako lepší, že můžu trénovat prostě. To jsem potřeboval. Kdy se to změnilo? V tom hrála asi možná roli i covid, že jo? Covid tento, tento vlastně rozseknul, protože já tam byl celých sedm let v Rakousku a už jsem nějak přemýšlel, že jako se to chýlí k tomu, že bych se mohl jako vrátit. No a pro mě jako by v tom zličín byla jako snadná volba v tomhle tomu. Tehdejší trenér vašů, co podle mě do tebe zamiloval a ten furtě tě přemlouval, ne? Ať už konečně. Je to tak, každý vlastně po zápase nebo to, tak já jsem chodil vlastně na ty tréninky jako pořád, že jo? Já jsem to mami doteď jako, že ne, nechci vynechávat. A vlastně jo, tahal mě, no. já jsem říkal ještě čas, ještě čas a ten covid vlastně to rozsek úplně. Dá se nějak srovnat český přebor a Rakousku, kolika tu jsem hrál soutěž? Já jsem tam byl v okolo páté soutěže, vlastně, ale srovnávat, ono je to těžký, Tam hrozně záleží, jak ty kluby mají peníze a ta špička třeba si myslím, jakoby ty tabulky, že jste hrál zápas, že to byl třeba divizní až tady jakoby v Čechách, ale pak tam byly, jako co, měli třeba nějaký problémy nebo takhle, řekl jste se, jakoby velký propady tam byly třeba a třída nebo takhle. Ale jako srovnatelný možná s tím. A diváci třeba, atmosféra? Hodně, hodně chodilo, no. Třeba na Derby nám chodilo 700-800 lidí vlastně na šestou třídu, což je docela dost. Takže to bylo dobrý. Tam to jakoby jinak, jinak žerou ty lidi, no. Že ale na jazyčtině se to třeba teď daří, tam ty mládežníci udělali kotel a ultras takzvaný, a taky jako fandí, tak to může být taky fajn. Tam je to super, že vlastně ta mládež, já ani nevím, kde to vzniklo, ale tam jim patří velký dík, protože ty za náma jezdí vlastně ven, doma, jasně, doma, ale hlavně i ven a podporu u nás. A nejen to, že se chytli jako by ostatní, já myslím, že s námi máme i největší návštěvnost, myslím, že v tom přeboru jednu z nejvíc. Hmm. A je to super, no, když se tam slyšíte, že fandí také mladý kluci dneska, který, já nevím, no, v téhle době, jako, já si to vážím třeba. Samozřejmě máte tam i ten vyhlášený klander, to nejsou úplně ty mládežníci, to je vedle, vedle, střídačky, tam to táhne trošku Michal Grebel, který asi každý pamatuje, že z tak třeba uklidňujete, uklidňujete, občas, protože samozřejmě tam jdou i za hranu občas. Ne, vůbec, jako, já tohle naopak, jako, já tohle mám rád. Když to, já to moc jakoby, nevnímám, oni mi to jako by říkají kluci. Na tom řešti to člověk samozřejmě vnímá, ale já jsem rád, tak já hraju doma, živo, takže proč ne? Když si se do Zvěčína pak podepsal, začal jsi tam hrát, tak pak si začal přitahovat hráče, fandeme dahák, on Honza Píšek, tak to byl tvůj plán, hned si na tím začal přemýšlet, kdo by jako vám mohl pomoct, aby si zase zahrál s klukama jako mládeži. Vůbec ne, vůbec ne. Já tam vlastně teď vlastně dokončuju třetí sezonu mm -hmm. a ta první byla taková, že to já jsem ještě v životě snad nezažil. My jsme z... prohráli 10 zápasů v řadě. A to bylo úplně pro mě, já nesnáším porážky, takže jako to bylo něco, že se divím, že jsem nikde nehoupu jako v lese ještě, protože to bylo šílený. A já jsem říkal, já jsem vlastně potom tam naznačoval, že budu končit, že, že, to nemá smysl vlastně takhle pro mě. No a pak tam nějak jsme se bavili s panem Zahálkou, nevím, jestli hmm. můžu říct s panem Zahálkou nebo za zájem. je asi jedno, ale Martina Zahálku předpokládám i bývalýho hráče hráček i Kladna, které hmm. lidi znají, takže klidně můžeme Takže, Zahým. takže za zájem jsme se nějak jakoby sedli a on říkal, hele, chci to dělat uh, nějak. Uh, Přivez si nějaký hráček, který znáš, půjdeme do toho, zkusíme to, zkusíme tomu dát zase nějakou hmm. tvář. A tak slovo do slovo a já jsem, já jsem vlastně měl tu možnost oslovit nějaký kluky, to se nám povedlo, asi 5-6 přišlo a začalo začal to mít nějakou hlavu a patu. I když ten první rok bych řekl, že to bylo takový, že hodně očekávání na to, jaký jsme měli tým, ale že až teď si to začíná trošku více sedat. No. Na rovinu. Teď už je to bez Honzy Piška, který šel do Čavky, tak potom tom se taky docela dost napsalo, jak ty s že jste velký kamarádi, dál se víráte, mm -hmm. tak jak ti to třeba řekl, že se rozhodne odejít? On mi to neřekl vůbec, já jsem se to dozvěděl, vlastně, když jsem přišel, já jsem čekal, že přijde na trénink, já jsem se to tam potom dozvěděl. Na letní přípravu? No přesně tak a vlastně to byl poslední, to byla, my jsme hráli generálku někde a Nějak se to tam zlomilo a on už potom nepřišel vlastně na trénink a ty, co se děje, tak jsem šel za Zahym a ten mi právě řekl, že se nějak domluvil, že už to takhle nedává nějakým způsobem a že chce jít na Čavku ještě si zahrát uh, za kamarádama, no? Tak Mi nezbyval nic jiného, než to respektovat. No? A jaký byl pak souboj? Už se proti sobě hráli, tak jaký Aha. to bylo? Uh, no, takový, taky zvláštní to bylo, by proti němu. Ale jakože by to bylo nějak extrémně heclý, to ne, to, to, bych neřekl. To jsou jako by jiný týmy, na který to máme, ale jakože zrovna proti němu by to bylo nějak heclý, to ne. To my se umíme uklidnit v tom. A tom té sezóně první, 10 porážek, vy jste měli štěstí, že ty týmy dole byly hodně odpíchy, takže nehrozil se stup. Ale jak ty, jaký ty seš potom, jako když jdeš domů za manželkou, jak to, jako, jaký to je, tak ten víkend s tebou? Je to nepříjemný, je to nepříjemný. Jako, já ji nikdy v obdivu, jako, já jsem úplně takový. No nejsem to já, no. Já vždycky čekám do... Já bych nejraději nejradši hrál hned druhý den, protože já to jako špatně beru. Já si to jakoby přebírám, kde se stalo chyba a takhle. A občas za to můžou ostatní, no. <laughs> Rozumím. Bavili jsme se, byl tady třeba Urbán, byl tady Buží, bavili jsme se o té životosprávě, teď si v přeboru, tam už se to tolik neřeší, třeba v tom Rakousku víc, mm -hmm. tak jak ty to máš třeba jako s pivem po zápase, před zápasem? Já to takhle nemám. Já nejsem úplně jako, že by byl nějaký jakoby na to pivo, spíš uh, mě to baví, když s klukama někam potom jdem za nějaký čas a jdeme s naší partou, ale jako, že bych, uh, nevím, po zápase si se potom k televizi a dal si jedno, to nemám celkově ta kariéra nějak se linula, dostaneme se určitě k těm začátkům. Kdo kdy jsi snil třeba, že se tím fotbalem bude živit? No, do nějakých, vlastně co jsem byl v Teplicích, do nějakých 19, okolo 19 20, 19, 20, let, no. Co se tam tak zlomilo, nebo tím to bylo pak, že teda už si přestal věřit? Tam bylo, že já vlastně jsem tam byl 6 let v Teplicích, já jsem projel od mládeže vlastně extra ligou až do B chlapů a v B chlapech tam mi to ukázalo to zrcadlo, no tam to bylo takový, že my jsme vlastně byli propojený s kde jsem dostal příležitost s nimi i trénovat. Vlastně odehrát mají dva zápasy přípravný. Vlastně to bylo proti Vandiáku, Vansdorfu a proti prvoligumvýmu Liberec. Tam jsem nastoupil proti Jirkovi Steinerovi. Mhm. To bylo pro mě nejvíc, co mohlo být. To mám takovou jako z kabiny, co se mi potom stalo. Ale tam, tam to bylo takový v těch B chlapech, že byl přišel ten zlom nejvíc. Že, jsi jako, no, ujdej. No, že tam byly jako by ty kluci potom za ná chodili samozřejmě z Ačka a já na svůj post měl třeba i Lijevakoviče a takhle. A to člověk potom, když sedí jako na té střídačce a on dostane tu, protože oni tam chodili hrát, když byl třeba po nebo takhle hmm. nám pomáhat s bodama. A to si potom jako tak sednu na tu střídačku, koukal na něj a říkal, tak to je neprostřelný, jako, to je úplně nikde jinde, to je svět. Takže tam, tam, jsem to pochopil. Naznačil si nějaký příběh z kabiny, tak, tak, nám ho řekni. To bylo proti Liberty, no. Tam jsme vlastně, já nevím, jsem mi bylo vlastně 18, 19, co jsem dostal příležitost proti Liberty. Mm -hmm. A my jsme prohráli, my jsme hráli nějaký turnaj, to bylo, no, myslím, že nějaký turnaj to byl. A my jsme prohráli 2-1 a já jsem přišel do kabiny a vzal jsem si do ruky telefon a že napíšu tátovi, jakože, hele, tebe nastoupil jsem proti tomu a to. A já nech jsem to dopsal, tak přišel trenér vlastně Gomanů a přes celou tou kabinou na mě začal řvát, jako by, hele, ty co si to vůbec dovoluješ, proč máš ten telefon, ty vůbec nejsi v zápase, to by to nesere, že jste prohráli. Jsem tam seděl. To úplně, teď všichni na mě koukali samozřejmě. Já tam s tou Nokii, ještě s tou anténou. Podle mě jako v pohádce měl lepší telefon než já. A ty říkal, toho, tak tam říkám, hm, tak to je slušný, jo. takový ten, jako ten pohled tý kabiny, jako, kde seděli ty frajeři a teď já jsem tam byl, tak to, to bylo taky těžký. no. Takže jsi spíš kapnul jako a... No, úplně jsem koukal, já jsem jako to nepochopil, až potom jsem to jako chápal, no, ale spíš už jsem to říkal, hm, tak to je konec, tady už nedostanu nikdy šanci nebo to a jako v pohodě. Pak jsem to vzal, on se mě vzal po tom stranu, jako, že takhle to nemůže být a já říkám, já jsem chtěl jenom jako se podělit o jako, svý jako pocity s jaký byl Jirka Steiner na hřišti? Já se si vybavu, tak to bylo docela jako v pohodě. On se nějak vracel, myslím, z Hanoveru, že se tenkrát vracel. A no, byl to jiný svět, no, ale my spíš jako, my jsme byli najetý, my jsme měli vlastně tréninky, já nevím, sedmkrát v týdnu, jsme měl dvoufázový úterý, čtvrtek vlastně. A jako, že by byl odstřelený v tom, jako, že by jsme mu jako nestíhali, ale samozřejmě fotbalově, no, úplně nikde jinde, přehled a všechno. Jaký, tak. jaký, byly další tvoje kroky? Teda? Tady se absolvoval přípravu vysáčkem, tak jsem byl na půl. Jak mm -hmm. to pokračoval dál, to je kariéra? Šel jsem na Vyšehrad. Na Vyšehrad. To vlastně já jsem, uh, to nebyla třetí liga, to jsem si kopnul jako v Teplicích, ještě když se to nějak rozdělovalo. Ale my jsme s manželkou, vlastně teď už s manželkou, skáněli v Praze bydlení mm -hmm. a tak jsem hledal angažma v Praze a nějak přes Teplice to bylo domluvený s Vyšehradem. No. A ty hráli co teda tehdy? Divizi. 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 A ty usilovali vlastně o to i do třetí ligy a my jsme tam dvakrát skončili s druhým. No? A to bylo dobré angažování jenom pro ty kolena asi nic moc? Jo, tak tenkrát jsem byl mladý, že? tak mě to bylo jako celkem jedno. Já jsem byl rád, že hraju, protože jako když jsem tam přišel, tam byl nabitý tým. Tam byl jako slezáček v útoku a takhle. Takže to bylo takový, že jsem byl rád, že jsem hrál. No. Ale říkám, dvakrát druhý a to byl, tam to bylo neúspěch. No. Tam se chtěl postoupit. A byl to takový ten krok, jak jsi řekl, jako, dobrý, tohle už je jako úroveň pro mě, nebudu se spát jako do ligy, když tam vidím ty hráče, jak jsou dobrý. Ne, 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 mě to nějak zlomilo jako v těch teplicích. Já jsem tam měl nabitku vlastně do třetí ligy do Chomutova, uh -huh. tenkrát jít. Já jsem si to, protože jsem potřeboval do Prahy, že tak tak vyšel tam Vyšehrad a já jsem myslel, že se postoupí. Že? Takže se nepostoupilo a tam byly ještě nějaké věci, že my jsme se pak stěhovali nebo do svého bydlení a já jsem potřeboval peníze a proto jsem zvolil Rakousko. No. Podcast fotbal Praha jak vůbec vznikne, že jdeš do Rakouska, někdo oslojí, nebo jak to je? Je to tak, protože kamarád tam taky končil a vlastně na Vyšehradě a řekl, hele, nechceš si něco zkusit, jako by bylo by to zajímavý a hmm. takhle, kdyby jako to dávalo nějakou hlavu a patu, jak jsme tam jeli na, na, nějaký trénink. No a hned jsme se tam domluvili vlastně a byl jsem tam sedm let, no, na celých. Co jazyková bariéra, Němčina, to bylo v pohodě? Ze začátku, no, tak samozřejmě jenom samozřejmě kývačky, usmívačky, jakože víte všechno, ale potom jako s postupem času už se člověk jako zvykne a naučí se, no, tak víte, jejich slinky v kabině nebo to. Bylo tam hodně cizinců, nebo to bylo jako vlastně rakouská kabina? Uh, Rakousko má omezení jako cizinců, že můžou, já teď jsme se to změnilo, nebo tři maximálně, po pěti letech vlastně už jste jako by jako jejich, takže my jsme tam byli jenom dva Češi a pak, když jsem šel dál, tak jsme byli maximálně tři Češi, no. Takže ostatní jakoby byli místní, anebo to, co byli jako rakušáci. Mělo to výhodu třeba k rozočím, jako si mohl zanadávat? Nebo jak... Ani vůbec, protože my, když jsme třeba jakoby na sebe uhlákali nebo něco, tak oni proti nám byli úplně vysazení. Jak tam bylo jakoby to omezení, tak my jsme to o tom měli přísnější. Ty na nás měli jako přísný metr v tom letu bylo to takový to, že když přijde přesně někdo z cizí země, že musí být lepší než ty místní, jako byl ten tlak na vás. Statistiky, no. Hodně tam je, jako by, hm, hodně, jako že jste měl, uh, samozřejmě goli jo. rozhodovali a Ačka a všechno a to vám jako skoro počítali, protože to, když vám dávali třeba peníze, tak vám to i připomínalo. Jo, jako byl co? tam nějaký no, tlak, jasně, tam, jako by tam to hodně šlo o číslo. Hodně, protože vlastně oni si mohli vybrat kohokoliv, že by za ty peníze a potom jste jakoby, když jste postupoval vyš a vyš, tak už ten tlak třeba takovej nebyl, ale, nebo když jste tam byl díl, ale za začátku jste se musel ukázat, no. Ty jsi byl v jednom klubu těch sedm let, nebo jsi tam vyměňoval? Tři, tři, kluby, tři kluby, vlastně první, co jsem tam měl, tak tam jsem skončil kvůli tomu, že tam se stupovali, protože tam šla nějaká, tam se to nějak měnilo, ze 14 týmů šli čtyři dolů. A my jsme byli ty čtvrtý od konce, tak to jsem nechtěl jako být níž, tak uh, jsem potom šel do jiného a tam jsem byl, tam jsem byl čtyři roky a to jsme skončili ty vady jednou, třetí a třikrát čtvrtý. A to, že jdeš do jiného, to znamená, jestli jsi ten klub našel, nebo oni o tobě věděli? Mě oni mě oslovili, že by věděli. Oni o těch, uh, když tam hrajete hmm. a jste tam dio, tak oni o vás vědí všichni. Jakoby ty regiony nebo takhle. A potom se samozřejmě přetahujou, jakoby, do svého týmu. No. Takže mě oslovil, já jsem tam vlastně byl potom čtyři roky další. A to si teda jezdil na votočku jednou, dvakrát týdně, jenom jestli mě přítelkyni teď už manželku v Praze, mm -hmm. práci v Praze, mm -hmm. si občas v Praze a jezdil si teda dvakrát, třikrát týdně tam. Přesně tak, podle toho, jak byla potřeba. No. Když by vlastně jednou to bylo, ona byla možnost i, že se tam dalo přespat, ale my jsme většinou jezdili úterý zpátky a pak zápas, anebo někdy dvakrát, když potřebovali nebo chtěli. No. To už to bylo jako náročné, jako říkal, to jo. Už to bylo, ale já se to tak nemnímá, Já jsem to brále, takže mě to jakoby baví v tom, že úplně je to, pro mě to byl jiný svět, že najednou chodí více jako lidí na ty zápasy, je to takový, že to tam víc jako hltaj, Je to jiný druh, mě možná i seděl ten z toho fotbalu, že takový byl tvrdší, jezdil se tam jakoby po zadku. Trénoval si během rakouského angažma na motorletu, na Zličině, tak tahali tě tyhle kluby teda, Zličiny že jo, i motorlet třeba, abys tam hrál? Taky, taky motorlet, no. Taky vlastně tam byl chvíli pan Novotný, jsem se vlastně tam seznámil a ten mi taky, no. Každý vlastně půl rok mě tam tahal, ale tam vůbec to jako nepřepadalo v úvahu, protože já jsem tam vlastně de facto jakoby začínal v tom Rakousku, já jsem tam chtěl hlavně jakoby bejt a tam mě to bavilo nejvíc. Spíš až na tom zličíně se to jakoby zlomilo. Hmm. Teď na zličín třeba přišel nový hráč, Simons, přes mm -hmm. agenturu, ten to vlastně mm -hmm. říkal, jak tohle vnímáte? nebo tam přijde nový hráč, velmi kvalitní hráč? Ona jde o to, jakoby, kolik jich potom přijde, protože ona v té přípravě nám jich tam přišlo docela mm. dost, jakoby, uh, ale jde o to, jaký kusy přijde, no. co to pro ten tým přinesou a jak uh, hlavně se i chovají, což já můžu říct na to moc, že ten je fakt v pohodě. Jako. Ten byl, on je vlastně teď zraněný. Mm. A ten jde i na ten trénink, kde za náma a takhle. Měli jsme zápisný, přijde tam, je takový jakoby kluk pohodář, náleží no, na té nátuře, no, Ale jako, že bychom to nějak vnímali, zvlášť, jako to ne. Ty tam máte i nějaký mladý, třeba Kuba Petrák hrál i v základu z hmm. tak jak přistupuješ těmhle hráčům, že jste dál ten zkušený tým, tak pomáháte těmhle klukům jako o to víc? No, individuálně. Záleží, jako třeba Kuba Petrák ten chce jakoby naslouchat. Záleží, jestli ty kluci chtějí, protože ona to je těžký jakoby na tom hřišti samozřejmě. Vy na, na ně začnete řvát, že něco udělali špatně, ale oni se se si použil. Potom je to takový, že já třeba se snažím mu něco říct, ale tohle to mohlo být víc nebo to, a pak je to věc trenéra, že jo? Ten si musí jako komunikovat víc, aby věděl, anebo i ho i podržet v tom zápase, když udělá třeba nějakou chybu, aby nastupoval, protože o tom to je, že jo, o těch chybách a takhle, aby dostával i příležitost víc. Podcast Fotbal Praha. Když půjdu úplně po tvých fotbalových začátcích, tak vím, že o to by se, se píše obec Slavětín, mm -hmm. kde byl úplně ten první krůček, tak v kolika letech to bylo a proč v kolika letech? Myslím, že 7-8 let. Já jsem začínal trošičku později a to je na Lounsku, vesnička. A já jsem tam šel, protože můj teďka trénoval chlapy. A já vlastně, co jsem vždycky skončil trénink jakoby malejch, tak jsem šel trénovat s němu, k němu a to mi hodně jakoby dalo. Takže tam jsem začínal a pak vlastně jsem šel v vesnici vedle, která hrála vyšší soutěž. A potom vlastně nastal takový zlom, protože já tam byl jako útočník, já jsem tam dával docela dost gólů a taťka se znal vlastně s kamarádem, který vlastně jeho jsem byl ve fotbalové škole Most, tak říkal, že si to tam nechci zkusit, tak jsem tam vlastně začal po těch začátcích, jsem šel do Mostu a tam jsem vydržel nějak jeden rok a dostal jsem se vlastně do výběru severních těch a tam se mě vlastně, tam se mě vlastně všimli teplicenu. No. Jaký to je pro tebe rozdíl, jestli to pamatuješ teda vůbec, jako hraješ v těch vesničkách, kde asi teda jako dominuješ, není vás tam ani tolik, mm. je tam nějaký věkový mm. rozdíl v tom týmu a najednou když do mostu, byl to jako velký krok, pamatuješ to dneška. Obrovský a hlavně já, když jsem tam přišel, tak já jsem se z útočníka stal obránce. Což bylo pro mě úplně, ale já jsem to tak nevnímal, já jsem byl rád vůbec, jako že jsem se někam dostal a že můžu mezi něma být, ale skok to byl veliký, že jo? od, jako od, že jo, od zázemí, od tréninku všeho, hlavně tam se trénovalo denně a tady na vesnicích se trénovalo tak, jak si přišel. No. A to ti řekl teda trenér, hledá, ale tě vidím spíš na obránce, nebo jak jsi tohle? Já vůbec ani nevím, jak to vzniklo, protože jsem snad byl urostlý oproti ním, což mm. já vůbec nechápu při svý vejšce a tak ale udělal ze mě obránce, no. byl jsem tam jako obránce. A když se to zase teda změnilo, teď hry zálohy, tak kde se to změnilo až v Teplicích zase? V, zase v Teplicích, zase v Teplicích vlastně, co oni si mě vlastně vzali, tak my jsme byli na testech, protože my jsme každý rok vlastně měli testy a na fyzických testech tam byl vlastně trenér Pensa Budka mm -hmm. a ten, ten říkal, hele, ty máš testy úplně, ty nemůžeš hrát stopera, nebo to ty musíš vejš, tak mě posunul defenzivního záložníka mm -hmm. a středního záložníka a táta teda ten tě k tomu přived. Byl to i ten tvůj největší motor, kritik, zároveň trenér? No jasně, za začátku úplně. Ale hlavně mě, jako když on trénoval ty chlapy, tak já jsem to viděl a zlížel jsem k těm chlapům, že? že, mě to jakoby motivovalo a hlavně mi strašně dávali ty tréninky s nima. To jako, že potom jsem přišel do toho mostu a byl jsem jako, ne, neřeknu, že odskočený, ale byl jsem takový víc jakoby připravený na to. A v Mosti si byl teda dojížděl tam státu, státu normálně na tréninky? Každý den, no, každý den, za což mu chci jako zpětně poděkovat, že mi s mamkou vlastně takhle pomáhali v tom, že mě vozili, to byla myslím sedmá třída, každý den a potom vlastně já tam vydržel jenom rok, protože rok, a půl a potom vlastně jsem šel do Teplice, takže tam mě vozili každý den, no. A v Teplicích tam už si jako byl na nějaký škole, bydlel stáv? Ze začátku ne. mě taky vozili, ale já jsem vlastně, já jsem vlastně 8. 9. třídu šel už do Teplic a potom jsem tam musel být jakoby na intro, protože to bylo provázaný, že? protože my jsme těch tréninků fakt měli hodně a měli jsme i dvou fáze a to už potom nešlo. Takže já už jsem to musel mít spojený jakoby se školou a tam. No. A jaká to byla životní změna teda od rodičů na internát? Obrovská, ale asi jako mě úplně nevadila jako za začátku. Jako. Ty jsi toho už nebyl typ? Jako. <laughs> ne, ne, tak to jsem vůbec nebe, to spíš mám, mám mamce se stejskalo, takže to jako měla tak, že jsem byl pořád doma, a teď najednou boom a z ničeho nic jsem byl na intru, ale tam to bylo skvělé v tom, že vlastně my jsme byli všichni pohromadě. Tam byli vlastně ze všech regionů stáhlí jako ty hráči, my jsme chodili na trénink, potom jsme šli do školy, ze školy zase jsme byli na intru a trávili jsme spolu jako ten čas. No. To Kontroly skvělý. nejezdili z domova. Ne, ne, to nejezděli, To je jenom jako přes telefon, ale tak. A výslužku si svozil po víkendech, jako vždycky na první tři dny. No, a... Na počinu, ona vařil, no, to, to je jasný. V neděli vždycky, ale tak ona to vydržela do pondělí, do úterý a potom se člověk musel starat, no, sám. Říkal si, že pivo a párty moc ne, ale byla to taková ta doba, kdy poprvé si jako někam šel s klukama, jako byli ta no, jasně, parta. No, jasně, ale my jsme, jako, my jsme tam byli docela hlídaní, Tam jako, nebo ani ne tak hlídaný, ale tam by se to nikdo nedovolil, hmm. protože jako i to město není tak veliký takže má asi 60 tisíc obyvatel, myslím, a tam, jako, tam cokoliv, jako byste někam šel, tak se to hned dozví a oni by vás jako hned vyhodili, takže my jsme jako na tohle neměli, aby jsme někam chodili. Když tě vozil táta autem, tak jaké byly cesty ze zápasů, byly to opravdu jako konstruktivní kritika nebo chválení, jaký byl táta? No, přísnej, přísnej asi, já jsem to, ale tak jako, tak to je jasný, že viděl jo, nějak, viděl nějak, ten fotbal a snažil se mě tím posunout, no, ale je to nepříjemný, když to člověk slyší, ale jako, asi měl, jako, ne asi, ale měl asi pravdu, no, hmm. a to poslouchat není úplně jako příjemný. To mám vlastně i doteď. Poslední téma, zmínil si kolena a vůbec hraní tráva, umělka, tak jak seš na tom teda zdravotně teď ve 33 letech? Zdravotně teď musím zaklepat, e, jakože dobře, ale už mám operovaný v obě dvě kolena. Vlastně to se mi stalo první, co jsem měl v 15. To se mi stalo proti Bohemce. To ještě jsem hrál proti Vaškovi Kadle, co za Bohemku. Tam my jsme to měli s má hodně jako vyhypovaný. Tak tam jsem mi otočil koleno, že měl jsem prasklinu vlastně v menisku, to bylo první. No a pak se mi stalo na, na zličině, se mi stalo druhý meniskus, no, na druhém koleně v tréninku. Jak je to dlouho? E, rok je jsi mě nějaký pauzu docela nebo... No, mě, mě to chytlo, že já jsem s tím ještě odehrál. Já jsem měl vlastně, nevím, něco s meniskem, úplně nevím přesně co. Já měl jsem nějakou modřinu na kosti, protože to se stalo na umělce, já jsem do toho spadnu. A ona se to stalo před posledníma dvoma a já jsem ještě dohrál s tím a pak jsem šel na operaci. Pak byla pauza vlastně, takže jsem to z těch celý odehrál. A si ten motor na vedení, pojďme víc na trávu, já na ty umělce nemůžu být, to tam volí. Jo, je to tak, no, ale jako v tomhle počasí mě přijde, že tam jsme strašně dlouho, jako od listopadu vlastně, když to skončí nebo to a vlastně jsme tam až skoro doteď. Ale zase musím dát kredit z ličinu, že jsme asi jedni z prvních, co trénují, nebo tak se snaží přizpůsobit to, aby jsme šli na tu trávu, no. Takže vidí, jako, že my, my to potřebujeme, no. Říkal jsi zápas od zápasu, ale na závěr nám řekni teda, jak kolikátý budete v tabulce na konci jara. Tak já si přeju samozřejmě co nejveš, ale já doufám, že do toho třetího místo s těma postupnými krokama půjdeme. No. A příští rok, že budeme ještě hladovější a mohli bychom vejš a vejš. Kdo tam bude s váma teda v té top 3 letos? Tak ty, co tam asi jsou, myslím si, že kopanina, kopanina. Já bych tam viděl kolovraty, nevím, jestli tím překvapím. Oni jako kolovraty za mě mají skvělý tým. Tam, jako, tam kdyby asi víc chtěli nebo měli tu chuť jakoby do toho, tak si myslím, mm -hmm. že by tam byli. Ale já si myslím, že tyhle, ty tři, co tam jsou, kopaně na vyšší hrad tempo, no. Tak trenéra tady budeme mít brzo, tak já mu řeknu, aby ten tým dotáhl teda bejš. No, to by zase nemusel, my rádi skončíme před ním. Já moc děkuji, že jsi přišel. Budu ti přát, aby jsi byl zdravý a aby jste opravdu to do té top trojky dotáhli. Děkuji a děkuji za pozvání. Podcast Fotbal Praha.